Cordus UFOR se napak, man. Okej, tomu už nevěřím, že to je real clip. Cordus sledoval se frkama. Vždyť je to tak velké, to mě udusí. Já si poseru, to jsou takový čuráci. Chat, má někdo dneska z CZSK streamerů tadyhle tu hru, nebo jsem jediný? Já jsem to seriózně nečekal v téhle části, já jsem to tak strašně moc nečekal v téhle části. Stejně jenom zastřelí toho černocha a odpluje. To mě poser! Ty to dobře, já to přečtu a ono actual vyběhne první černoch a on není vytáhne gunu, já jak končím. Já mám dost. Jsem pil klasickou Fantu nebo Sprite, podle mě. What the fuck just happened? Střední si zdal taky, ale nedodělal. Haló? Podle mě zavřel do spalovny. Já to věděl. Tohle je 1893, kámo, od ní to kopírovali Němci. Ty vole, já jsem tý Marii říkal, ať nešetříme na tom Airbnb do hajzlu. Pak mají vždycky levný sprchy. Zdar, ohol si hlavu. Ty vole, děláš jumpscare v tuhle chvíli a ještě tam dáš tadyhle tu zprávu? Někdy za 500 korun českých, každopádně. Blind fucking luck! Oh shit, oh shit, to je těžký kladivo! Dumbass! Jako výhlásil! Get fucked! Je rozpůlený, už jsem back. Co to ku... Ne! To ne! To si děláš prdel, ti. Ne, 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 ne! Kde se to mění? Spartianská zuřivost. Ona jde vylepšit za XP? Proč to neřek hned? Level 2, spartianská zuřivost. Já vylepšil tu chrabrost! Proč to psalo spartianská zuřivost, když je tady? Nevíte někdo, jestli mi půjde změnit dubbing u Zaklínače jedničky, když ho koupím z G2A? Proč by si kupoval hru, která je 4 roky zadarmo od oficiálního distributora přes G2A? Ty nejseš jenom blbej. Ty seš úplně retardovaný. Ty ne, že by si nedal prachy vývojářům a dal je překupníkům. Ty si vezmeš hru, která je zadarmo a rozhodneš se za ní zaplatit překupníkům. PPPP. Vojtěch starý kořen, jede mrdání stařen. Oběd je mi vařen a pak jsem pokořen zabořen. Možná se hraje závod proti ní? Tohle je podvádění. To je podvádění! Ona má mounta! Oh shit, já jsem fury. Ne, to snad ne! To snad ne! Do p... Kurva z kurvy p... Co to je ženský? Tady můžeš mlátit i ženský, 10 z 10, goty. Dobrý, jsem tu. Battle Pass, kolik mám tokenů? Proč mám 0? Hej, co si děláš, prdel, mě to nepřižetlo žádný XP za ten zápas. To je bugufy S. Kretenská videohra, retardovaný Activision, dementní. U mě. Já mám aim jak úplný retard! Lezde do helikoptéry. Pojď, pojď, pojď. On to chce narvat do mě. Ty vole, je downnutý ten helikoptéře. Leroy! Kde to je ten loadout? On je až za tou horou. Ono to je někde v jeskyni. Co? Hej, chat. Podle mě se probabluvalo jako textura. Ne. To ne. Kámo, proč prostě tady ten operátor v těch kvadech vypadá jak Melichar, kdyby měl nemoc Michaela Jacksona? Máš jíst hore. Děkuju, Marokopsi. Já v téhle jako extrémně lineární hře zatím jsem vyloženě ta... Cukrová panenka, to jdu sníst taky. Počkej, ale za to někdo šuká. Což je divný, ale fakt to tak je. Hodný pejsek. Nevím, kde se v nás ten rasismus bere. Například moje kamarádka Helda je trpaslice a vůbec není taková, jak se o nelidech povídá. Za všechno můžou nelidi. A který se ptá na to dobe Ragnarok? Jakoby je mým velkým nadšením oficiálně sdělit to,
že se budu mít dřív než Vojtěch. Ale... Petře, jakoby slova. Ty máš jenom slova na té kameře. Jakoby... Vole! Chat to má na tomhle tom záznamu paruku, nebo to jsou actual... CO?! Jakou paruku, ty čurák? Jebe ti? Co to kurva je to, Tommy? S tím dramatickým revealem, to je ještě větší seračka, než kdyby se to normálně podevřelo. Je hajzle. Rantěče. Přece nás nenecháš jen tak s těma divokýma bestiema. Ano. Ale my jsme si zaplatili. Nikdy neplať předem. Podarujte chudáčka žebráčka. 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 Ono to vyšlo! Splnil si některou z nich? Dobré, já můžu už ten nerd tam odstranit, ty vole, toho Domiho 151. Čet, jakoby vážně někomu stojí za to, že dává 250 korun měsíčně, tak mu prostě jako stojí za toho mít ve videu pokaždý v tadyhle tom vyobrazení. Prostě venku Ragnarok. Čas bude říct balíčky, kámo. Počkej, moment, proč nikdo nehraje ten Ragnarok? Jestli máte kamaráda, který je lehce obézní, neříkejte mu, ty můj cvalíku, kdo je můj cvalík, řekni mu. Kámo, seš tlustej jako prase, měl bys to léčit. Metla mi už mi odkomentoval moji úžasnou úvodní obrazovku. Řekl mi, že si jde najít jinou práci. Ty vole, Dušane, já ti fakt nechci jako kurvit, ty vole, jakýkoliv, ty vole, svoje představy. Ale vyloženě, kdyby zítra zmizelo Slovensko, tak si to skoro nikdo nevšimne. Jo, představ si toho cápka, jak sedí. Má před sebou 800 gramů těch lazaní a píše tady do chatu celou dobu. Medge! Hoď to přidej 4XL! Hoď to dělej! Hoď to napiš lidi, kukne 4XL! Ty vole, takže já jsem rasista. Čet, já jsem rasista. Uncharted film! Tady je actual Uncharted film! Čum, tady je actual Uncharted, tady je actual Mark! Mohl jsem zastavit 11. září, kdybych byl v tom letadle Wahlberg. Tady je actual Mark, mohl jsem zastavit 11. září, kdybych seděl v tom letadle Wahlberg. Já se poseru. To řekl. Jo. Vygoogli si to. Jsem dneska dorazil, koukal jsem, že Pavel měl 4K diváku a říkám si, OK, tak a dost, vole. Čas to zapnul. Pak jsem zjistil, že tam má ten socio chat, což je funny. A je to dobrý a nikdo na českém Twitchi to ještě nedělal. A je to zábavná show, tak říkám, ty kokot, kámo. Pavel se to zaslouží, vole. Pavel se to zaslouží, vole. Má tam dobrou show, vymyslel zase něco, ty vole, co tady ještě nebylo. Má tam zajímavý hosty, má tam 4K lidí. Frajer, fakt frajer. Zcela jistě to česká komunita ocení. Měl to bdrno 50 korun po 2,5 hodinách toho sociočetu. Chápeš to? A ty vole, a tyhle ty lidi se pak dívej, že 8 měsíců hraje LP, když mu teda LP, roleplay GTAčka, 8 měsíců v kuse, když ty vole jednou za 14 dní mu tam cápek do late 100K. Kámo, prostě, já nevím, no. Nevím, no. Tak si mě taky napište.